krásný den, vítejte u nového videa. Tohle videjko bude vlogmas. Bude to natáčený asi během jednoho týdne, kdy mám takový zajímavější akce. A já právě teď vyrážím na předvánoční večeři se značkou Jo Malone, což jak víte je moje srdcová značka. A je teda v krásné restauraci Soho a vezmu vás sebou. Šílená tma, ale i tak vám ukážu, co si beru na sebe. Mám klasiku, bílou košili. Mám hrozně ráda tenhle ten styl. A k tomu teda dlouhý kalhoty z obchodu The Other Stories ve Vídni. Boty jsou takový ty černý ležer. No a dneska si úplně poprvé beru tady ten nový kabátek z KOS. Je to moje úplně první věc od téhle značky a doufám, že bude fajn. Vypadá teda hrozně kvalitně. Nevím, jak samozřejmě to vynikne na kameře. A samozřejmě si beru vůni Orange Bitters od Jo Malone, protože to je moje nejoblíbenější vánoční vůně všech dob. Tohle to jsou klíčky. Takže dneska už je středa a my se dneska chystáme s Nikolkou do Národního divadla. Akorát nastala komplikace, protože Nikče je hrozně nastydlá, nebo ne hrozně, ale dost nastydlá. Takže jsem musela ještě narychlo objednat test, abychom měli jistotu, že prostě nikoho nenakazí a tak dále. Prostě jenom pro klid. A teďkon mi přišel balíček s nějakýma nákupama z Black Friday. Důvod, proč vás takhle zdravím v kabátu, tak je ten, že jsme byli venku s Lou a právě jsem si říkala, že bych vám rovnou mohla natočit ten kabát péřový, na který jste se jako hodně ptali na Instagramu, strašně moc dotazů, takže jsem si říkala, že vám to takhle jako natočím. Já jsem měla v plánu tenhle kabátek si koupit už skoro 3 roky, ale nikdy nebyla moje velikost, nebo nebyla slovová akce a tak dále. No a teď teda na něj bylo skoro 60%, nebo 55% teda přesněji řečeno, a já jsem okamžitě ho vzala. A objevila jsem ho teda tuhletu akci úplně někdy těsně po půlnoci, protože já jsem taková sova, že jsem ho dělala do košíku a pak už teda nebyl. A je to kachní peří, nebo prachový peří. Fakt teda boží, vidíte, že krásně sedí, protože právě u těch péřových věcí tak bývá docela úskalý, že v tom člověk pak vypadá jako válec. A tohle teda je úplně boží, jako fakt z toho mám gigantickou radost a je to ta značka Blauer. Snad to půjde zaostřit. A shodou okolností tuhle značku mají teda i na Zootu a já myslím, že pro vás budu mít zase slevu. A pokud to bude aktuální, až tohle budu vydávat, tak vám to napíšu tady do videa, protože to bude slava 25%. Takže se můžete juknout, jak to vypadá. A ten poslední peřový kabát, který jsem měla, tak mi vydržel snad 12 let. Takže je to prostě nákup takhle na dlouhou dobu a věřím, že to vydrží. Já jsem strašně opatrná na ty věci. No a rovnou jsem si říkala, že bych vám ukázala i nějaký další věci. A doufám teda, že mi do toho nepřijede ten rohlík s těma testama a s nákupem. A teď teda se udělal krásný počasí, svítí sluníčko a já nejsem pořádně namalovaná, nemám ani řasy. Udělala jsem si teda linky, ale tak jenom pro vysvětlenou, kdybych vypadala nějak divně. Takže tady je první várka nákupu. Tuhle nádhernou kabelku, ale bohužel musím poslat zpátky, protože si představte, že po 3 dnech se z ní uvolnil šroubek. A to je fakt hrozná škoda, protože já jsem ji koupila s 60% slevou. A no, nedá se nic dělat, takže hledala jsem ten šroubek všude, v garáži, i u supermarketu, kde jsem byla na zemi.
no prostě jak blázen. A přišly mi nějaké botičky a ještě další věci a ty vám ukážu za chviličku. Vám ukážu, co mám k obědu. Máme hovězí vývar a tentokrát jsem ho dělala z pečených kostí. A je neuvěřitelně dobrý, jako mnohem lepší než z toho klasického. Tak teď už jdu na ty věci. Ukážu vám nejprve tenhle ten roláček. Vy jste viděli v posledním videu, že jsem kupovala Nikče rolák a on se mi tak zalíbil, že jsem se rozhodla, že se ho pořídím taky. Ale vzala jsem si menší velikost XS, protože on je oversized a přišlo mi to už jako dost teda. A tak ten vám ukážu taky na sobě. Je to teda bavlna, hrozně příjemný materiál. Tak snad bude sedět dobře. Je trošinku kratší. No a potom druhá věc, kterou už jsem nutně potřebovala, tak jsou tyhle ty kalhoty. Koženkový teda. A mně se právě hrozně líbilo, že mají trochu vyšší set. Že jsou jako vyšší opravdu a mají širší trošičku nohavice. Zkoušela jsem se a sedí fakt hezky a jenom pozor, kdyby z náhodou jste chtěli, tak jsou docela, jako bych řekla, trošku menší, no, než je normální S-ko nebo 26. No a poslední, a tak tady mám takový slavnostní satanový sako, který právě jsem si objednala, protože bych si ho ráda vzala do toho divadla. A musím ještě vymyslet s čím, ale moc se mi líbí na to, že to je only. A teď teda mi připadá, že v tom světle tady se to leskne mnohem víc, než to v reálu jako je lesklý. Není to tolik lesklý, jako takhle to vypadá na té kameře. Ta kamera dost jako zkresluje všechno, takže je krásně černý. A není tak lesklý, jako to vypadá. A teď vám ukážu toto. A myslím, že budou nadšení všichni milovníci bot tady v tomhletom místě. Protože jsem si potřebovala už obměnit takový ty základní prvky botníku. Takže první boty, který tady mám, tak jsou Tamaris. A je to černý semiš. Není to teda kůže, ale absolutně bych to nepoznala, že to není jako pravý semiš. A musím říct, že teda, když jsem se zkoušela, hezky seděly na nohu a mají právě krásný podpatek. Takový jako decentně vysoký, že se v tom člověk fakt může pohodlně pohybovat. No a z těch mám teda radost. Fakt jsou hezčí než v e-shopu. Já vám to zase nalinkuju do infoboxu. No a potom tady mám jedny boty úplně vysloveně jako do sněhu, protože taky chceme jít někam nahory. A to jsou tyhle ty botičky od Guess. Já teda úplně jako se nevyžívám v téhle značce. Nicméně, právě, že na nich není vidět, že by byly jako Guess. Mají úplně boží, prostě neutrální béžovou barvu, takže to bude krásně i k bílý, i k černý. No a jsou samozřejmě nepromokavý, respektive ta spodní část. Takže to vám taky ukážu. A tohle jsou kožené botičky z Alda, které už jsem zoufala potřebovala, protože ty moje Chelsea boots už jsou jako fakt jako v nedobrém stavu. A jako ty jsou tak nádherný, já z nich mám gigantickou radost, že fakt mají takovou subtilní špičku. Myslím si, že fakt na noze to vypadá krásně, no a taky vám to ukážu. Ty jsou teda fakt nádherný, pokud potřebujete kvalitní kožené boty. Tak teda tyhle můžu určitě doporučit. Takže nahodila jsem ještě rtěnku, řasenku, trošku jsem si upravila vlasy a tohle je teda ten svetřík. Akorát se mi zdá, že teď vypadá jako ty proužky, že jsou černý, ale jsou tmavě modrý. A musím říct, že teda sedí pěkně fakt na to, že to je to XS-ko. A je trošičku kratší, což je zase hezký, když máte třeba kalhoty prostě s vyšším sedem, takový ty do pasu, nebo jak to mám říct. No a k tomu teda mám svoje černé džíny, skiny. A ještě vám ukážu, jak to vypadá s těma botama. Jsou to teda ty Chelsea boots, ty kožení, co jsem vám ukazovala. A já jsem si jednu nohu takhle ohrnula, abyste viděli vlastně, jak to vypadá. A tu druhou jsem nechala přesto. A jsem teda absolutně nadšená. Dokonce bych řekla, že ty boty jsou hezčí než ty, co jsem měla předtím, ty, co už jsou takový jako ochozený. No a vlastně si to jenom takhle můžete zarolovat. A fakt jsou teda boží.
Tak jsem fakt nadšená a myslím si, že se to vezmu i jako outfit sebou, protože my jedeme na takový předvánoční prázdniny, uvidíte kam. Možná už tušíte správně. A teda se mi fakt líbí, že ten svetřík má ten rozparek, to vypadá fakt hezky. A takhle vypadají ty boty do sněhu, který jsem vám ukazovala. Musím říct, že teda fakt se mi to líbí. Není to samozřejmě na nošení jako do města, ale myslím si, že nahoře to bude super. Fakt jsou moc hezký. Hlavně se mi líbí, že jsou barevně neutrální. Takže to byl dobrý úlovek, mám radost z toho. A viděla jsem, že ještě teda se prodávají i v černý a myslím, že i v bílý je měli. Akorát teda do té bílý bych úplně nechodila, myslím si, že by byly jako rychle špinavý, no. Teď jsem vyrobila trošku improvizovaně ještě jeden outfit a to je teda s takovouhle sukínkou, jak víte, to je moje úplně nejoblíbenější sukně všech dob. No a vzala jsem si k tomu teda ty černý tamary z kozočky a moc se mi to líbí. Co na to říkáš, Nikčo? Jseš tam nádherná. O, děkuju. Ne, fakt se mi to líbí a teď už teda se trošku rozhodilo světlo, protože ono zachází za chvilku slunce. Omlouvám se za to světlo, ale ono přece jenom je zima, takže se to blbě jako vychytává takhle bez těch světel. Ty kozačky jsou opravdu boží, nesklouzávají z nohy, krásně drží a vypadají opravdu luxusně. Takhle na první pohled bych řekla, že to je i dražší bota než Tamaris a mají takový vnitřní zapínání, jo, tohleto, že si to vlastně můžete utáhnout, teda ještě cedulku, musím samozřejmě odstřihnout. A já se možná vezmu dneska do divadla, ale s tou plisovanou sukní. No a ta kratší sukínka je právě hezký způsob, jak nosit tyhle ty oversized svetříky. Ještě vám ukážu to saténový sáčko. Díky bohu, tady už to nevypadá tak strašně moc leskle, jako předtím, když jsem vám to ukazovala. No a to se mi teda líbí moc, to je úplně takový jako Armani styl. To sako je fakt nádherný. Vůbec jako nevypadá levně na to, že je docela jako levný. Co na to, Nikču, říkáš? No tohle to je ještě lepší, možná. Fakt se mi to teda líbí moc. Boty jsou krásný. A já teda doufám, že to video nebude nějaký tmavý, nebo ale když tak to prosím vás berte s rezervou, protože fakt natáčím jako ve spěchu, abyste měli ten vlogmas co nejdřív. Poslední věc z dnešního holu, tak jsou kalhoty. A musím říct teda, že jsou úplně boží. Koukněte se na to, fakt dělají jako hezkou postavu, si myslím. A myslím, že i zezadu vypadá pěkně. A tyhle ty široké nohavice rozhodně chtějí boty se špičatou špičkou. Což tyhle teda nejsou úplně špičatý, ale jsou OK. Vezmu si určitě, až je budu nosit boty se špičatou špičkou. No a můžu je teda doporučit, fakt jsou hezký. A teda musím říct, že jsou to 26 a jsou mi teda docela jako těsný, jo. Ale možná se ještě vytáhnou malinko, těžko říct, no. Takže to byl takový rychlohol a díky bohu ještě rohlík nedorazil. No a pokud teda budeme mít negativní testy, nebo teda Nikča, tak ještě vyrazíme dneska do divadla. A jenom teda vám chci ukázat, že ty kalhoty jsou fakt hodně vysoký, jo? Že ono možná to není vidět, protože mám přes toto tričko, to je moje nejoblíbenější H&M tričko, to je žebrovaný, jak víte, ale fakt je to vysoký set, prostě ty kalhoty sedí úplně božsky, takže moc doporučuji. Líbí se mi to zkrátka. A teď už je tak jako těsně před tím, než zapadne slunce. Tak já jenom doufám, že to nebude moc tmavý a když tak se omlouvám. Ale ono je právě hrozně moc takových těch technických věcí, co člověk musí hlídat u těch vlogů. Prostě obraz, zvuk, samozřejmě světlo a tak dále a tak dále. To mi třeba do komentářů, co z těch věcí se vám líbilo nejvíc tady v tom vlogu. A něco z toho, ne všechno, ale něco, co jsem ukazovala, tak je ze Zootu a pravděpodobně teda budu mít ten slevový kód pro vás. A teď to mám nějaký rozvostření. No nic, nebudu se vykecávat a jdu uklízet a jdu se připravovat do divadla. A ještě vám ukážu toto, protože mi je jasný, že vždycky se na to ptáte. Takže ten lak má název Off Tropic a je to taková temná, lahvová, nebo jak bych to řekla, že skoro to vypadá jako černá, ale vlastně není to černá.
A mně se to právě strašně líbí na tohleto období, že je to takový decentně vánoční. Teda to by to sluší, Nikčo. Nejvtipnější je, že my jdeme do divadla sem ještě v sobotu na prohlídku. Takže na to se těšíme teda taky moc. Tak my už jdeme z divadla, bylo to krásný, moc se nám to líbilo. No a já tady v tom místě ukončím tenhle ten vlogmas, protože myslím, že jich bude ještě víc, tak aby to videjko nebylo zase moc dlouhé. Tak dejte na videjko like a napište mi do komentáře, co se vám líbilo a jak trávíte ten předvánoční čas. A to už je úplně všechno, těším se na vás příště. Ahoj! Ahoj.